Polovina prvního hracího dne play-in fáze evropského poháru European Masters je za námi a my jsme viděli hned třikrát bojovat československé zástupce. Slovenskému marksmanovi Neonovi se podařil vstup z Misfits Premier na jedničku, i když to v tom úvodu proti srbským Crvená zvezda nevypadalo nějak extra, tak nakonec si připsali jak skalp právě tady tohohle srbského týmu, tak teď i úřadujícího mistra Mad Lion ze Španělska, kteří ale samozřejmě byli notně oslabeni oproti tomu, v čem vyhráli loni v Katovicích v létě, a my jsme se tam i s Hitpoint týmem byli podívat, samozřejmě Selfmade, Crownshot a tak dále, ty už jsou dávno LEC v SK Gaming, tentokrát tedy musel trenér Arané složit nový tým, podařilo se mu vyhrát základní část španělské prestižní Superliga Orange, díky tomu získali ten play-in spot, protože ve finále, jak jistě víte, pokud sledujete pečlivě české hráče, tak Splice Vipers porazili v tom fantastickém comebacku za Lušna od Freeze 3-2 nad Origin Academy, ty bohužel se ale do European Masters nezastaví. Takže Misfits Premier jako favorité z francouzské ligy v play-inu mají za sebou tedy bez ztráty kytičky, úvodní dvě BO jedničky. No a já jsem velice zvědav, jak to bude vypadat dál. Držet palce budeme hlavně Kenapilovi a Kalipánkovi, který se dnes ještě utká právě s Crvenou zvezdou, ale to bude až ten další duel. Nás teď bude čekat velice zajímavý zápas, a to Diabolus proti SK Gaming Prime, kdy se konečně budeme moci těšit na zástupce německé prestižní Premier Tour, a myslím si, že tady tenhle zápas by mohl být pěkně zajímavý. Vždycky, když hraje Anglie proti Německu, tak je na co se dívat, a v League of Legends to není samozřejmě výjimka. Diabolus totiž právě v tom úvodním duelu dokázali porazit Mad Lions, no a SK Gaming Prime mají teď před sebou ten úvodní duel. Takže Mad Lions, úřadující mistři, i když teda se změněnou soupiskou, končí dnešní hrací den s 0-2 a Misfits Premier se šťastným Neonem tedy 2-0. Vy můžete ještě hodnotit tu hru a hlasovat o MVP toho utkání, které jsme teď právě sledovali. Roman a Tomáš tam vybrali tři zástupce, právě včetně Marksmana Neona. Je tam ještě support Hiva a midlaner Lider, který opravdu s tou Akali řádil, a bylo vidět, že od začátku do konce Misfits jsou o trochu lepší a že Mad Lions tedy dnešní den si za rámeček nedají. Uvidíme, jak tomu bude další dny, protože ta play-in fáze má úvodní tři hrací dny, kdy hraje každý s každým. Sedm týmů, první postupuje přímo do základních skupin, druhý s pátým a třetí se čtvrtým, poté ve čtvrtek budou hrát BO trojky o to, kdo se přidá ke 13 mistrům. A kdy bude hrát AS Trenčín? Posílejte donaty, subscribeujte a řeknu vám to po krátké pauze. Ne, samozřejmě dělám si srandu, je to příští pondělí od 15. dubna. Vybejtil jsem i vlastní produkci, takže Peťo, neboj se. A protože se pořád ptáte, tak je to samozřejmě to příští pondělí, protože AS Trenčín vítěz tady třetích Hitpoint Legends, kdy dokázal ukončit dvouleté období dominance Esuby vítězstvím 3-1 za podpory Svitavského kotle, tak bude vstupovat do těch základních skupin právě příští pondělí. My teď ještě musíme zjistit, které tři týmy se přidají právě k těm 13 mistrům. Já tady ten svůj monolog opět zakončím žádostí o podporu. Pokud se vám naše streamy líbí a chcete více těch mezinárodních League of Legends komentovaných zápasů, tak budeme velice rádi, když budete sdílet, lajkovat naše sociální sítě, ať už Facebook, tak Instagram. Jak jsem říkal, chybí nám tam pár stovek na to, aby jsme hitli 10 000. No a doufám, že si to společně užijeme. Na dálku zdravíme Ksnapyho. Peťo, drž se, byl dneska Petr u zubaře, on tam nebyl snad 20 let, takže se nesmíte divit, že dneska má volno. Zítra ho snad uvidíme a teď už ale nebudeme to tady dále prodlužovat a vy se můžete těšit na čtvrtý zápas, kde proti sobě nastoupí zástupce anglické ligy Diabolus proti německým SK Gaming Prime. Díky moc, že jste s námi, a pojďme si užít tady tenhle League of Legends večer až do samotného konce. Nikam neodcházejte a za malý okamžik opět jdeme na Rift.